Václave, troufal bys si na závěr takovýto shrnutí ajajaj toho, co jsme probrali? Mně to přijde jako dobrý dotaz, jako taková třešnička. Tak ještě zopakujte ten dotaz, jo, abych přesně odpovídal na tu otázku. Já bych byl rád, kdybyste nám udělal takový kdybyste nám každého toho filozofa, když jsme začali u Sokrata, pokračovali jsme přes Platona, Aristotela, Plotina, svatýho Augusta a Avicenu, doufám, že jsem někoho nezapomněl, tak kdybyste nám o každém řekl trošku jako shrnutí jeho, nebo takový popis jeho a hlavně čím se odlišuje, nebo čím posunuje tu filozofii dál. Jo, takhle, něco takového, čím je charakteristický a čím posunuje tu dál. Teďka jste mi ještě jednou, když se vrátil do dnešní věci, když jste teďka popisoval o tom, jak se lidé mají chovat, ty zákony, jak popisuje ten, mě to trochu připomínalo to, co chtěl vědět Sokrates, popište mi to božství, popište mi to jednání podle Boha, za co ho vlastně popravili, jo. Že on vlastně, to by asi Sokrates koukal, no. No a ten na to vlastně teďka odpovídá, že jo, říká, a na to se o nich ptal, že jo, on říká, co to je? Tak mi řekněte, co to je. Takže jenom to je jenom taková. Ale tam to byl ten můj dotaz. Prosil bych, kdyby se to dalo takhle zjednodušeně říct, abych já si to zjednodušeně potom přines. Děkuju. No, já nebudu jako charakterizovat ty myslitele, ale zkusím se odpovědět na tu druhou část té otázky, v čem jako spočívá jich přínos, myslím. No. Tak Sokrates, myslím, že je vlastně zakladatelem filozofie, v tom smyslu, jaký chápeme dodnes, protože on vlastně byl ten, kdo přišel vlastně s tím skutečně filozofickým způsobem tázání v mých očích. Jo. A teď to nebudu rozebírat, protože jsme o tom mluvili dost podrobně, ale myslím, že jeho přínos je skutečně v tom, že začal klást ty filozofické otázky jako po pojmu, jo, a zároveň obrátil, na rozdíl od těch předsokratovských myslitelů, tu pozornost toho filozofického tázání k těm skutečně podstatným otázkám, které se týkají lidského života, lidské existence, jo, a tak dále. Jo. Čili snesl, jak se říká někdy, říkal už Cicero, že snesl tu filozofii jakoby z nebe k člověku a do ulic. No. A, takže já vlastně v Sokratovi vidím ten vlastní počátek filozofie vůbec. Jo, v tom smyslu, že on skutečně byl pro mě objevitelem a zakladatelem filozofie tak, jak ji chápeme dodnes a jak ji můžeme rozvíjet dodnes. To znamená jako toho kritického tázání, kde právě nějakým způsobem kriticky reflektujeme svoje vlastní myšlení a začínáme se teprve tázat na věci, o kterých jsme dosud, pouze nesamozřejmě přejímali. Jo. A to je ten základní filozofický obrat, který odhalil, podle mě objevil Sokrates, jo, a ke kterému se snažil přimět ty svoje partnery v těch rozhovorech. No. Pokud jde o Aristotela, že jo, tak Aristoteles... Platon, promiňte. Platon, ten samozřejmě jeho význam je v tom, že on na jednu stranu nám vůbec jakoby dochoval ten Sokratův odkaz, protože nebýt toho, tak vůbec nevíme, kdo Sokrates byl, o co mu šlo. A i když lze samozřejmě diskutovat o tom, do jaký míry je ten obraz věrný, tak myslím si, že žádný věrnější obraz nemáme než v Platonových raných dialozích o tom, co vlastně chápal Sokrates filozofií. A myslím, že Platonův význam je v tom, že on navázal na ten Sokratův odkaz, jo, a že se pokusil to dovést dál, ale zároveň vlastně on tím, že měl ambici v podstatě nově promyslet otázky, které si kladly ty myslitele do Sokrata, jo, to znamená ti předsokratovští myslitele, pythagorejci a tak dále, jo, tak prostě učinil první kroky k filozofii jakožto metafyzice, že jo. To znamená, začal vlastně podávat, řekněme, pozitivní odpovědi na ty sokratovské otázky, na které Sokrates sám říkal, že odpověď nezná vlastně. Jo. A to velmi smělé a odvážně, že jo. Začal tou svojí celou hypotézou ideí vlastně on, jak jsme si taky vysvětlovali, podle mě odpovídá na nějaký velmi důležitý otázky. Myslím, že
ta jeho intence, ten jeho záměr, který stojí za tou celou jeho hypotézou, takže je třeba vzít vážně, ale zároveň vlastně v něčem zavedl tu filozofii na nějakou cestu, která je velmi jako problematická, ambivalentní, tím, že vlastně začal tady uvažovat o nějakém tom jakoby paralelním inteligibilním světě, jo, a tak dále, o nějakých ideích, o nějaký ideji dobra a tak dále. A tím vlastně opravdu otevřel tu cestu té západní metafyziky se všema těma smělejma spekulacema, se všema jejich, se vší jejich problematičností. Jo. Myslím, že vlastně, jak říká Patočka v negativním platonismu nebo ve svých přednáškách o Sokratovi, že prostě Platon vlastně položil, dal pozitivní odpověď na sokratovskou otázku a tím vlastně nějakým způsobem navedl to myšlení na další staletí vlastně na tu cestu té metafyziky, která se pak jako ukázala, nebo i ukazovala jako vlastně problematická. No. Aristoteles, no. Aristoteles tu Platónovu filozofii jako snesl trošku na zem, že jo? A jeho význam spočívá v tom, že do nějaký míry možná korigoval takový ty smělý spekulativní úvahy, jo, Platona samotného, jo, a naučil jako víc obracet pozornost, řekněme, k té zkušenosti, že jo, a jako více jakoby kriticky uvažovat jako o tom, co skutečně jako v té filozofii můžeme myslet a co myslet vlastně, co myslet vlastně už bychom neměli, jo, protože to už je nějaká spíš jakoby lidská spekulace, jo, čili naučil se takovýmu, řekněme, střízlivějšímu filozofickému uvažování, nebo učí nás takovýmu střízlivějšímu filozofickému uvažování. No. A zároveň je to velký systematik, že jo, který založil opravdu tradici mnoha filozofických a posléze i vlastně vědních oborů, můžeme říci, jo. A založil tradici na dlouhá staletí řady vědních disciplín a tak dále. A myslím, že Platon s Aristotelem prostě otevřeli takové dvě alternativy filozofie, jo, na ta další staletí, a to ostatní, co následuje, tak nějakým způsobem jsou pořád nějaké modifikace, jo, těch pokusy, případně o smíření, jo, těchhle z těch dvou cest, o nějakou transformaci, jo, a tak dále. Jednu z těchto transformací nacházíme u Plotina, že jo? Plotinos samozřejmě se jako se hlásí sice k Platonovi primárně, ale nacházíme tam řadu i prvků z těch jiných filozofických škol a tradic, jako je právě Aristoteles, jako je stoicismus a tak dále. Jo? A Plotinos je velkým systematikem zase Platona, že jo? Protože Platonovou filozofii nemáme v podobě žádného systému. Platon v tomhle byl, myslím, dostatečným Sokratovým žákem, že přece jenom nepsal ty spisy jako nějaký dogmatický pojednání, ale spíš ve formě dialogů, kde ty problémy spíš jako nadhazoval tak experimentálně, než že by to předkládal jako nějaký hotový nauky. Zatímco Plotinos vlastně se pokouší o jakousi, můžeme říci, téměř dogmatickou syntézu toho platonského učení, s tím, že zároveň vlastně tam zdůrazňuje ten mystický moment, že jo, v tom. Takže je to na jednu stranu nějaká systematizace Platona, trošku jako snaha zároveň harmonizovat určitý filozofické školy antický, jo, a zároveň vlastně tohle všechno, ty filozofické nauky spojit s takovým velmi silným mystickým důrazem. Jo. A to pak bylo rozhodující pro ty křesťanské autory, kteří na tyhle tradice navazovali, jo, protože oni vlastně v tom nacházeli, zejména v té novoplatonské verzi toho platonismu, že nacházeli něco, co jim je blízký. Jo, jak tou mystikou, tak tím spirituálním rozměrem, že jo, té filozofie, která se vyhejbá určitým extrémům, jak třeba těm gnostickým a tak dále, jo, tomu dualismu a tak. Jo, a která zároveň sice pracuje s představou hierarchického politeismu, že jo, protože víme, že ty novoplatonici nekřesťanští rozlišovali ty různé úrovně univerza, což byly úrovně božství, ale přece jenom tím důrazem, že je tady nějaký to jedno nebo dobro, ze kterého to všechno vychází, tak do jistý míry i konvenovali tomu křesťanskému monoteismu. Jo. Takže nakonec se tahle filozofie ukázala jako, řekněme, nejpříbuznější
když ty křesťani vzdělaný prostě v těch ještě staletích prvních stáli před tou volbou, jakou filozofii mají použít k tomu, aby teda její pomocí nějak jako reflektovali a artikulovali tu svoji křesťanskou víru. Jo.